Koľko má tých obručí? Tak 40. Ten kľúk s tým snad i spí. Tak triasla elektrina, to sa mi páči ten pohyb. Patriku, ty si ale vážne mistr. Děkuju. Fantastický, naprosto. Jo, úžasný, já jsem koukal jako blázen. Jak to děláš, prosím tě, jak se to dá jako rozvlnit tím tělem? Pojď si to zkusit. Na sebe. A roztoč. A roztoč, prej. Ha, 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 ha.